to tady blízké setkání, právě začínáme z Radiokafe Vinohradská 12. Je tu plno a je tu plno dám, samozřejmě i známé obličeje pánů, které už znám z kavárny, ale máme tu hlavně dámy, tomu samozřejmě rozumím. Slovo mého prvního dnešního hosta, kromě máma, táta, babi a děda, bylo rock and roll. A vy si můžete dodat další slova k ní, můžete si dodat herec, můžete dodat zpěvák, můžete dodat pianista, můžete dodat moderátor, bezvachlap, sympaťák, já určitě dodám kamarád, než kvůli přítel a celkově dodám Petr Vondráček. Ahoj Petře. Ahoj, dobrý den všem. Máš ještě nějaké slovo, které by si chtěl dodat? To víš, na počátku bylo slovo, tak... Řeknu úplně všechno naprosto perfektně, výstižně. Matematicky máš za jedna opravdu, jako... Tak. Já nemám co dodat, jako... Takhle, jestli mám jako herečka matematicky za jedna tímhle způsobem, tak pak tu rovnici chápu. Ještě jsi tam, jo, neměla jsi tam sportovce. To je pravda. Sportovec. A já to tady i máma, nemohla jsem to po sobě přečíst. To je ta horší varianta, fakt to tady mám, opravdu to tady mám. Ty jsi musela být teda student. Tak přátelé, o tom, jaký byl třeba student Petr Vondráček, o tom může být blízké setkání, protože to je rozhovor, Peťo, s tebou a ne se mnou. To je moje velká výhoda. Já jsem připraven. Tak takhle, myslím, že ještě jedno důležité slovo a to je humor, takže buďte s námi na dvojce. Mého dnešního hosta Petra Vondráčka jsme si představili, vyjmenovali jsme všechny jeho profese, herec, zpěvák, pianista, moderátor plus sportovec, jak jsme řekli. A Peťo, my hned můžeme navázat, to slovo je hezké v rozhlase mít jako klíčový leitmotiv slovo. Ty jsi mi tu přiznal, že se ti teď trochu slova pletou. Co pak se děje? Protože se mi pletou slova. No, já málo mluvím kolikrát. Já se držím hodně hesla toho mlčeti zlato, že ano. Takže když není opravdu něco hodně podstatného, tak vlastně nemám důvod, nebo necítím tu potřebu to třeba sdělit. Jako, říkám si, že kolikrát, takhle, informací je v dnešním světě strašně moc. Každý mluví, každý něco píše, každý někde něco postuje, jak se dneska říká, tak si myslím, že dobrá politika, nebo jak to vyrovnat, je trošku spíš tak jako mlčet. Tudíž je možný, že třeba dva dny vůbec nepromluvím, to se může stát. Fakt to se ti stane. To se může stát, nebo že řeknu třeba jenom ráno, nebo... Nebo děkuju, nedám si, nebo něco takový jednodušší, krátký, jednoduchý věty. No a pak, když přijde na lámání chleba, mám třeba vysolit něco složitějšího, třeba jako moderátor, jak si říkala, že jsem taky moderátor, i když jenom v sebeobraně, tak se kolikrát zakouktám a třeba místo krámu řeknu, hele, tam je hezký krém, místo krám. No, oni plzeňáci vlastně říkají krém, že jo. Takže takhle asi. Tím se dostáváme k tomu, že ses mi tu právě svěřil, že teda teď toho moderování tolik není, bývalo toho víc, jak, že mě si pořád v televizi a tak dále, takže tam byla jistá pravidelnost, nezbytnost, rutina určitá, teď myslím v dobrém smyslu toho slova. Takže to teď jako odešlo, řekněme, že tahle profese je tak jako trošku v pozadí, řekněme. No, trošku je v pozadí. Já jsem díky tomu, že jsem začal hrát Viktora Schwarze v nekonečném seriálu Rodinná pouta, tak z toho seriálu se rekrutovali vlastně všichni členové našeho týmu, tenkrát úspěšného pořadu Hádej, kdo jsem, kde teda mi řekli, aby dělal moderátora. Což jako člověk, který je z učitelské rodiny, který má slovo rád, zabývá se tou etymologií, semantikou, baví mě obsah slov a odkud pocházejí a tak podobně. A navíc jsem měl školu pana Šimka, po jeho boku jsem za těch 8 let nasál hodně dobrý rétoriky, myslím si. Takže to dopadlo tak, že jsem se stal moderátorem, pak jsme tam měli samozvaným. No a pak tam v té naší porotě třeba v pořadu Hádej, kdo jsem, byli zase herci ze seriálu Rodinná pouta. Bohuš Klepl, Dan Morávková, Alice Bendová a Martin Zounar. A to se dělalo nějaký 4 roky. Ten pořad byl úspěšný, vyhrál 2 TT, takže to mělo velkou sledovanost. A jako když jsem někam přišel, tak na mě furt zvali Hádej, kdo jsem. Jako a bylo to moc příjemný, u pumpy třeba. Nebo... A ty si říkal, hádej si sám, víš? No, nebo když jsem třeba přišel do krému. A chtěl jsi koupit krám. Chtěl jsi koupit krám. Tak na mě prodavačka, hádej, kdo jsem, se to ví, že jo. Vy jste ten, no Mareš, no to je jedno. Takže moderátorem jsem byl a tím, že jsem byl v televizi, tak samozřejmě na to se nabalují potom i další práce, typu maturitní plesy, firemní bály, candrbály, hasičský a podobný. Takže to jsem jako dělám to dál, ale nemám v současnosti, co by moderátor v televizi, žádný prostor a toho prostoru v televizi, co si budeme povídat, je málo. Jako pro takový pořady. Kolik jich je? No, on to dneska dělá, na Primě se to dělá, to Inkognito se to jmenuje, což je vlastně to samý jako Hádej, kdo jsem.
pak mají dvě talk show, dva pánové, Šíp, Kraus, to víme, Stardec je obsazená, takže jako, kam já bych se jako moderátor, možná počasí nebo nějaký odpolední zprávy, že bych mohl dělat. Ne, já myslím, že teď si významně připomněl svoji retoriku a myslím, že tou retorikou přejdeme i k té jako, velké disciplíně hudební. Ostatně jsme spolu si domlouvali ten rozhovor proto, abychom pozvali lidi, abychom připomněli vlastně veliký koncert, který ty chystáš, a to je tvoje velká doména, budeš tam zpívat, budeš hrát na piano, je to s tvojí lokomotivou a týká se to Elvise Presleyho, takže už kdo jiný než Petr Vondráček. Nicméně ten koncert, pro který jsme se sešli, je celá vyprodaný, takže vlastně naštěstí můžeme zvát na květnový, takže ten rozhovor bude mít smysl. Ano. Ale to je asi velká radost, ne? Když se ti podaří ten první koncert, který teď připomeň, kdy bude, ten vyprodaný. Ten vyprodaný. Připomeň ten vyprodaný, kam nemůžou jít. A chci poděkovat, že se tam přijdou 19. ledna v Hyberny v divadle. Ano. Bude koncert. Tak to je velká radost, když se ti to podařilo. To je velká, obrovská radost. A ten druhý přidaný je 28. května. A ten ještě není vyprodaný. Ten ještě ne, tam si můžete koupit lístky. Je, no tak vidíš, to má velký důvod. 28. Hyberny. Víte, co my vás navnadíme, jak si ochutnávkou, opravdu doslova, když zvete do kuchyně, tak je dobré dát lžičku ochutnat, jestli je to dobré, tak mohl bys nám tady rovnou živě zahrát. Budeš hrát Elvise, předpokládám to dobře, nebo hodíš něco jiného? No, já zahraju písničku rock'n'rollovou, kterou Elvis na tom koncertě Aloha from Hawaii z roku 73 zpíval. Ale nebyla jeho. Ale není jeho, je Chucka Berryho. No, já bych o tom mohl povídat hodinu, ale to by lidi usnuli tady. Víš co, zahraj a pak o tom můžeš povídat 5 minut. So well, played the guitar just like a ring a bell. Go, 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 Johnny, go, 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 Johnny, go, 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 Johnny, go, go down, go, Johnny, go, go. Woo, was that a Johnny B. Goode? He used to carry his guitar in a kind of sack. You'll see beneath a tree by the railroad track. Oh, then trains and the shade. It's rhyming with the rhythm that the drivers made. People passing by, they won't stop and say, I'm out that little kind of boy could play. Go, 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 Johnny, go, go. Go, Johnny, go, go. Go, Johnny, go, go now, baby. Go, Johnny, go, go. Woo, what's that, Johnny B. Goode? Mother told him someday you will be a main, as you will be the leader of the Peacock Band. Many people coming from miles around to hear the pearl music when the sound go down. Maybe someday there'll be the lights singing the Johnny B. Goode has got it rocket and dying. Go, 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 Johnny, go, go. Go, Johnny, go, go. Go, Johnny, go, go now, baby. Go, Johnny, go, go. Woo, what's that, Johnny B. Goode? Co má teď člověk říkat, Peťo, to je prostě paráda. Jo, a to mi díky. Řekni, to ses ráno, když jsi věděl, že tady budeš s námi, tak jsi jako rozespíval, rozehrál na piano, nebo ty takhle sedneš a jedeš? Já jsem se nerozehrál doma. Doma jsem vstal na poslední chvíli, protože ne, že bych spal třeba do 10, to nedokážu, už mám taky nervy slabší, takže jsem od 7 a převoluju se třeba. Ale snažím se dotáhnout a ležím si a pustím si, já nevím, český rozhlas, ku příkladu, že jo, jako Podkres a ještě dvojku, tak jako klimbám dvojku, samozřejmě dvojku. No a pak jsem si dal kávu, něco jsem posnídal, jednu nezdravou cigaretku a vyrazil jsem sem za tebou. Tak to takže vystřelíš od boku, mimochodem to je jenom malá odbočka. Takže to vlastně v tomto nejsi po mamince, že? Maminku si dneska chtěl pozvat, zdravíme. Jo, zdravíme maminku. Maminka ano. Tady měla s tebou být a proč pak tu není? Ne, já jsem včera mámě říkal. Hele, mami, nechceš jít, jdu k Teresce tady do rozhlasu. Na kafe? Dáš si tam dortíček, kávičku, čaj nebo něco. Že bych tě nabral autem v 10 a máma říká, to je na mě moc brzy. Protože, no jo,
A když jsi si od sedmi, tak to ses úplně nepomamil, i když já si tě v mládí představuju, že spíš někde do rána seš takhle za pijánem a pak spíš do jedné. Mně se to stávalo, dokonce mi stávalo, když mi bylo 20, což je, nevím, 5 let zpátky, tak čemu se smějete? Pětkrát 5 let zpátky. Tak jsem třeba chodil i do práce svýho času. Při studiu na ekonomce jsem ještě chodil do práce, do takové reklamní agentury a kolikrát se mi stalo, že jsem z baru, třeba v těch 7 ráno, šel rovnou do práce. Bez spánku. A zvládce, normálně celý den jsem fungoval, měl jsem schůzky. Co to bylo za práci? Bylo mi 20... No, pět třeba. Dobrý, ale co to bylo za práci? No, kolik ti bylo, nebyla náročná ta práce. Ty neporozuměl otázce. Chodil jsem do takové mediální agentury. Vlastně jsem byl, ono to zní jak trochu pejorativně, obchodní zástupce takový rozhlasový sítě. A proč by to bylo pejorativní? No ne, obchodní zástupce zní trošku tak, jako že klepeš na dveře, ale něco se snažíš prodat. A lidi ti zamouknou před nosem. Ale já měl normálně kancelář, počítač, telefon, všechno, měl jsem schůzky a prostě jsem dojednával vlastně reklamu v rádiích, no. Takže já jsem jako, víš, já jsem vzdělaný poměrně přes reklamu v rádiích. Vidíš, my jsme taková léta jsme přátelé a já jsem tohle vůbec nevěděla, že ty jsi byl i pracující. Ne, když jsem studoval tu ekonomku, já jsem chtěl být normálně seriózně se vydělávající v budoucnosti člověk. Ne jako tady, jak jsme my, že jo, vlastně. Ne, že bychom si nezasloužili honorář za to, co děláme, to si myslím, že kolikrát i ano. Ale já jsem vždycky chtěl dělat nějakou práci, řekněme, poctivýho charakteru ve smyslu tom, že mám každý den prostě práci danou od do že jo, a přeci jenom tohle je, ta umělecká sféra je taková, jak to může se dařit víc, někdy míň. Chtěl jsem být inženýr, ale to je jedno. Ta původní otázka, promiň, vrátím se k tomu, byla, v kolik chodím spát, nebo tak něco, že si mě umíš představit. Ne, po mamince, že jsi to tady jo. Nezdědil, že teda, jestli jsi to tak měl, že no jsi do rána a pak teda... Já jsem vyspával dřív až do oběda, taky jsem to uměl. Ale fakt to dneska už mi to nejde, protože už v noci mě třeba probudí něco, vedle u sousedů řve dítě, mě to probudí, protože mám tenčí spánek. A pak už nezaberu třeba, teď je 5, že jo, já si říkám, musím vstávat. Jako je to prostě s věkem. Myslím si, to přichází. A na to, že mi je 47, tak to je docela brzy. To bych ještě mohl do oběda si jako dát. Pojďme k té Aloze from Hawaii, skloňuje se to tak. Ano. Jak často se ti dnes ještě lidé zeptají, proč se to takhle jmenuje? Chci říct, jak moc si vzpomenou na rok 73? Ne, každý je takový znalec Elvise jako ty? Ano, já to zkusím říct v kostce, nevadí ti to slovo? Je to krásný slovo. Velice rychle, tak... Elvis v roce 68 zaznamenal comeback, televizní show, byl celý v černým a vrátil se vlastně po tom, co natáčel takový ty B-čkový filmy a tak dále, tak se vrátil na scénu, získal angažmá v Las Vegas a začal dělat velký koncerty se symfonickým orchestrem. Vyvrcholením této jeho snahy v 70. letech byl vlastně právě koncert Aloha from Hawaii. Aloha je něco jako ahoj, podle mě. Hawaii je Hawaii. Čau z Hawaii. Prostě, ano, přesně tak. A tam se jednalo o první televizní přenos živý prostřednictvím satelitu. Takže to je Aloha from Hawaii via satelit. Jo, a ten koncert jako v přímém přenosu živě vidělo asi 1,5 miliardy lidí po celém světě. Takže historicky... Za největší sledovanost to všeho. Od té doby podle mě už jako bylo něco většího, ale rozhodně tohle byl historicky první přenos přes satelit a díky tomu to fakt vidělo přes 1 miliardu lidí. Dokonce to viděl i můj táta, S dědou Vykyselem, to byl táta mámy. A oni chytali Němce, víš, v Ústí nad Labem chytali na nějaký drát, který omotali kolem topení, dali na to alobal a prostě chytali německý kanály. A oni to Němci, západní, teda východní to nedávali, ale západní Němci v roce 73 ten koncert vysílali taky živě v televizi. A právě, že tenkrát byl nějaký hrozně blbý signál, tak to frušu mělo. Takže táta vždycky viděl po 10 minutách chvilku Elvise a pak zas přímej přenos mraveniště. Prostě byl špatný signál. No. Ale táta to prostě byl u toho, když se to fakt živě vysílalo. Ty ses narodil až za 3 roky, ale jakoby takhle to bylo tobě nejblíž. Jako milovínkovi Elvise přes toho tátu a dědu. Přes toho tátu určitě. Táta mě k Elvisovi přivedl, ale vůbec mi ho nevnucoval. Já jsem si ho zamiloval sám. A konkrétně tenhle koncert jsem dostal vlastně já, jako řekněme 5-6 letej, jsem ho dostal na kazetě, do kazeťáku, klasická MC kazeta, to už dneska málo kdo zná. A od svého prastrýce z Mnichova mi to dal mi žvejkačky nějaký Donaldy, jo. Nějakou žvejkačku v tubě ještě. A tuhle kazetu. A na té kazetě byla nahrávka Elvise Aloha from Hawaii.
A já jsem ten koncert tedy od 5 let jsem si vlastně pouštěl, já nevím, v průměru tak 2x týdně jsem si ho pustil. Když to spočítám, dneska je mi 47, tak kolikrát jsem ho slyšel. No. To je vysoká násobilka. To je vysoká, tím pádem já můžeš detailně k tomu říct, to, co vy budete dělat, taky není úplně poprvé. Vy už jste něco podobného dělali v roce 2011. Dělali jsme, poprvé jsme to udělali 12, ve Zlíně 12. s Filharmonií Bohuslava Martinů. Tam jsme to udělali. Rok 2012. Ano, 2012 s místním symfonickým orchestrem. To znamená, jako překopírovali jste ten princip. To je jednak jedný ten koncert. A děláš ho úplně právě, jak je na té kazetě. Ho dělám takhle, jsem tam za Vondráčka, neberu si paruku, ano. Neberu si brejle. Neděláš ty pohyby? To jo, to zase jo. Děláš pohyby. Jako já si ukaž pohyby, my si máme kameru, ukaž pohyby. Jaký děláš pohyby? Ale pohyb zásadní, protože Elvis v té době chodil na karate, jo. Ano. Takže on trochu... A popisuj to i posluchačům. Nechal, tak. Takže on dělal třeba tohle. Musíš to popsat, no a popisuj posluchačům, co děláš. No hejbu zadkem a rukama. to je takový sexuální karate. No, tak... Takže budeš bez paruky, ale pohyby budou. Pohyby budou, mám i takový oblek, který jsem si nechal ušít, který se trochu třpití, má na sobě pár kamenů. Ale já hlavně nechci dělat toho imitátora, to travesty, jak jich je spousta. Ano, a na každém večírku, když se někde nějaká firma že trochu napije a přijde Elvis kytara, oni se můžou blahem celý potetelit. Tomu říkám lingvistika a vybruslení z peprného českého slova. Potetelit. Asi začnu říkat, já se z toho potetelím. Ale já to Elvis mám prostě v srdci. Já s obrovským respektem ty písničky přespívám. Ano. Způsobem, který mě Elvis naučil, který jsem naposlouchal díky tomu, že jsem od dětství poslouchal. No a samozřejmě jediný co, tak mezi písničkama třeba mluvím česky. Jakože, že to nemám dotažený, že bych to řekl úplně doslova, co on říkal. Takhle za sebe a nejsi jediná, my tím moc děkujeme, my tomu chceme rozumět. Já to chci právě těm lidem přeložit do češtiny. Ano. Ale anglicky jsou, teda anglicky, písničky jsou teda anglicky. To jsme taky rádi, že to není česky. To by znělo hrozně. Neprohazuj to, prosím tě, to je v pořádku. Kdyby jsi měl vybrat nejdřív jednu věc, kterou by si moc chtěl zažít z života Elvise, co by to bylo? Byla by to třeba ta Aloha nebo něco úplně jiného? Co bych chtěl zažít? Co bys chtěl, kdyby si mohl vybrat jednu věc, že bys to chtěl zažít jako on? Jestli je něco v jeho životě, co bys si zažít přál, jako ty ve svém životě? Cokoliv z uměleckého, soukromého, cokoliv. Rozumím. Tak na rozdíl ode mě Elvis byl u zrodu žánru zvanýho rock'n'roll. Já jsem vlastně jenom taková opička v uvozovkách, která převzala to, co teda si v dětství zamilovala. Samozřejmě máme vlastní tvorbu s klukama, s Lokomotivou, se kterou příští rok oslavíme už 30 let dokonce. Bude mít 30 let příští rok. Takže máme svoje písničky, které jsme hráli u Slávka Šimka v pořadu a tak dále. Ale samozřejmě hlavně teda ten rock'n'roll převzatej. Takže já se tak trošku chlubím cizím peřím. Takže co já bych chtěl zažít, asi třeba ten rok 55, kdy Elvis přišel za Samem Phillipsem do nahrávacího studia v Memphisu, do Sun Records. A vlastně si zaplatil, že nahraje písničku pro mámu. Že tu desku si on zaplatil, aby měl dárek pro svou maminku, na který byl hrozně závislý a kterou miloval Elvis, že jo. Takže takhle to celý vzniklo, se dá říct. A on... Ani neměl jako tu vyšší ambici, kterou my známe, že se stane králem. Podle mě samozřejmě o tom sněl. Nebo někde hloubě duš, ano, sněl. Sněl o tom, že bude na pódiu, ale netušil. Jako ten první krok byl, nebo ta pohnutka, proč vůbec šel něco natočit, byly narozeniny té mámy. A natočil písničku That's All Right Mama, že jo. To je ona. No. A tam začal ten rock'n'roll, teda se dá říct, ta kolébka. Kde začal rock'n'roll? To je těžký. Rock'n'roll. Vznikalo, ne v té době, ale já tím, ať nejdeme úplně teď historii hudební, to bychom asi nezvládli. Roku 1492. já chápu, že jedna věc se rodí z druhé. Tomu rozumím, že najít něčeho zrod je obtížné, ale tak chápu, že Elvis je jeho králem. Ty jsi nám řekl ten první jako moment. Ale když si řekl, já bych chtěl být u zrodu rock'n'rollu, byla i nějaká atmosféra ve společnosti třeba, když se to rodí z lidí, ne? Přece to je, v Americe byla obrovská konjunktura nebo vzestup ekonomický, přepych, jako tam ty auta, které měly 8 tun, 5-litrový Cadillac, jako to byla nádhera. Bylo to samozřejmě daný tím vítězstvím mocností nad fašistickým Německem. Ta Amerika zaznamenala obrovský vzestup v té době. V 50. se měli dobře, opravdu. A toho důsledkem samozřejmě i rock'n'roll, že
že ten Elvis měl tak načesaný vlasy, jako, jakým způsobem je měl, to už já si dneska nemůžu dovolit. No, protože už by to byla karikatura a on nikoho nekarikoval, ne? Ale zas jako, když bude nejhůř, tak si tam něco, já nevím, odkud to berou ty vlasy, když si tam něco nastřelují. Já jsem říkal, nikdy to neudělám. Nikdy, fakt to nikdy neudělám. Ale až začnu házet předkem prasátka, tak se ještě možná zamyslím, že to ještě přemyslím. Peťo, já a dneska jdu voliči, mimochodem. Ano? Jo, takže je možné, že mi pošleš pak fotku. Já ti pošlu fotku, jak to dopadlo. Že jsme tě ovlivnili. Vemte mi to tak, aby to neprosvítalo. Peťo, pojďme zpátky k muzice, i když říkám, mě by bavilo právě, protože toho hodně víš, proto jsem říkala, je i chytrej, protože toho hodně víš historicky. Ale to fakt jsem teď nevměstnáme, bohužel, to zase někdy při dalším setkání. Ale ty jsi teda někdy něco složil pro svou mámu? Pro mámu přímo ne. Ne, ale ségře jsem složil písničku, kterou nikdo nezná, to vyšlo na našem čtvrtém CDčku z roku 2007. 2007. Někdo slyšel? Někdo slyšel, ale že není jako všeobecně známá. Ono vůbec od mojí skupiny Lokomotiva jsou známý možná tak dvě písničky. Jedna se jmenuje Když si bere žena ženu za ženu trošku. A Pápěří. A možná skladba Lokomotiva. To vím, a že to má hodně. Krokodýlek tvůj, ne? Je tamhle kamarád, pardon, já tady koukám z kavárny, to byl Vláďa Bár. Bývalý dramaturg, jo, český rozhlasu, no. Ano, tak děkujeme. No, velký milovník taky rock'n'rollu. Ten se nese fakt se výborně. To fanoušek rock'n'rollu? No je to samozřejmě fanoušek rock'n'rollu a je mu 80 pryč už, bacha na to. No, a tak to jsou souvislosti. To je neuvěřitelné. Ještě to tady děje. Ještě tady je výloha. No, a to mi připomíná, že ten koncert se jmenuje Aloha. Výloha, ty jo. Výborný. Tomu jsme se dostali do moderátorských oslích mostů, takže ty se dostaneme... Měla bys psát texty, písničce, ne. Takže pro maminku si nic nenaspíval, ne, ale přímo tedy. Pro mámu ne, no. Dobře, tak ale víš co, maminka jsem nemohla dorazit, protože spinkala, teď už je určitě vzhůru a my jí teď zahrajeme živě písničku. I just can't help believing when she smiles up soft and gentle with a trace of misty morning and the promise of tomorrow in her eyes. I just can't help believing when she's lying cold beside me and my heart beats with a rhythm of her sigh. Time the girl is gonna stay. This time the girl is gonna stay for more than just a day. I just can't help believing when she slips her hand in my hand and it feels so small and helpless as my fingers fall around it like a globe. I just can't help believing when she's whispering a magic and her tears are shining, honey sweet with love. This time the girl is gonna stay. This time the girl is gonna stay for more than just a day. I just can't help believing, no, I just can't help believing, for I just can't help believing, for I just can't help believing. Pokud vím, tak ona existuje jenom vlastně v nahrávce z koncertu, dokonce ano. Tam v jednom momentě vždycky na začátku lidi zatleskají, takový to, jakože už ten zpěvák začal tu jejich oblíbenou. Ano. To byl tento koncert, Aloha from Hawaii, anebo na této nehrál, na tom to nehrál? Ano, tak dobrá otázka. Jsi znalkyně, jsem strašně potěšen, že víš, že existuje skutečně pouze vlastně živá verze z koncertu. Ve studiu ji nikdy nenaspíval. Konkrétně na Aloze, toho roku 73 na Aloze, na Havaji teda, tak tahle písnička nezazněla. Jinak ji Elvis zpíval, a to, protože on odspíval v těch 70. letech tisíce koncertů, jako opravdu, a měl tam různý písničky od Beatles, od Chucka Berryho, kterou jsem hrál předtím, ten rock and roll. Prostě už nespíval jenom rock and rolly svoje,
taky už ho to podle mě omrzelo, třeba písnička Love Me Tender, když ji zpíváte prostě milionkrát, tak už vás potom nebaví, i když je krásná. Takže Elvis měl ten dramaturgicky ten koncert poskládaný samozřejmě z nějakých rock'n'rollů, ale hodně tam bylo už taky kantilénových takových až operetních věcí, kdy ten Elvis samozřejmě ten svůj sametový krásný hlas dokázal prodat, takže třeba I Just Can't Help Believing je přesně dokladem toho, že sice je to král rock'n'rollu, nebo byl Elvis, ale tohle rock'n'roll nebyl, tohle byla krásná prostě písnička o něčem jiným. Proto jsem ráda, že vlastně tady zaznívá ten rejstřík daleko jako širší. Asi to je touha každého vlastně umělce v kterémkoliv oboru s věkem právě ty věci rozšiřovat nebo jít dál, právě neopakovat jenom to, co možná touží vidět divák a posluchač. To je myslím spor vždycky, že nás chtějí vidět nějak, ale my potřebujeme jít dál vlastně v každé té tvorbě. Ano, je nás málo, ale někteří zůstáváme pořád na místě. Jako. Ne. A já ten rock'n'roll opravdu 40 let vlastně, to Elvis nezažil, rock'n'roll 40 let. Vlastně já mám proti němu výhodu, že ty písničky znám opravdu od 2 let třeba. Uh-huh. Je mi 47, jak jsem říkal, takže když si to... Takže 45 let to znám a Elvis zemřel hrozně mladý, ve 42, že jo. Uh-huh. Což je strašný. Vlastně nemohl to ani takhle dlouho zažít. On to ani nemohl zažít. No, a začal ve 20, že jo, s tou hudbou jako... bejt vidět. Ale zapsal se na pořád. I když teda trochu mě to mrzí, když hrajem s kapelou s Lokomotivou a je tam mladší publikum a já říkám, víte, kdo je Elvis, tak už kolikrát třeba ani jako nevědí. Fakt se ti stane, no, že to nevědí, to se kdo děje, Elvis? No tak to ví, to samozřejmě, že ano. No tak to je možná historicky poprvé, ne? Nebo bylo období, kdy jako upadl mimo tu známost, se tam vrátil? Já si myslím, že jistá generace prostě odrůstá a že už ty 15, 19, 20 letý lidi dneska, nebo mladí, tak toho Elvisa prostě si nepustějí. Oni jsou tak přehlcený informacema, všema různýma internetama a tak dále, že na to vůbec nezbyde čas. A muzika. Muziky je tolik, že člověk neví, co sní. Hraje v každém obchoďáku, je devalvovaná, je znehodnocená. Dřív, když si člověk pustil Gramec, to bylo něco. Ale tomu, no, rozumím, že to dělá ta doba, to říkáš moc krásně, ale tak já chápu, že věci se vyvíjejí, něco přirozeně upadne v zapomnění, něco nového se zrodí. To bych řekla, že je proces normální. Ale pak jsou věci, které přetrvávají, zatím máme to u vážné hudby, vlastně u každého žánru. Tak proč, co bys řekl těmhle mladým, proč by měl Elvis zůstat? Jistě si přesvědčen, že by měl, myslí si to i hudební odborná scéna, že Elvis je něčím nadčasový, nejenom tím, že ho máme rádi a vydržel. Co bys jim řekl, proč by si ho měli poslechnout, i když je třeba tolik nepřitahuje? Ono se dneska často používá a skloňuje slovo fúze v muzice, fúze, že to je míchání těch různých žánrů dohromady, říkají tomu fusion, jako dobrý, ale ono vlastně první fusion, který v životě vůbec vzniklo, bylo právě v 50. letech, kdy se afroamerická hudba, bych to řekl, nebo černošská, se toho slova nebojím, černošská hudba, rhythm and blues, R&B, se spojila s běložskou country and western. To se spojilo a vzniklo rock'n'roll. To je naprosto oficiální definice žánru rock'n'roll. A ono většinou na světě jsou krásné věci právě tím mícháním v různých věcí. Když se podíváte třeba, já nevím, když jsou, nechci se pouštět na tenkej led, ale třeba, můžu říct slovo mulat? Určitě můžu. Já ti to rozhodně mulati dovolím. Jsou krásní lidi přece, moc hezký, jako esteticky. Ano. Takže... Rock'n'roll je taky míchaní na něčeho. Je to fusion, je to fúze. Proto je tak nadčasovej a všechno, co bylo potom, Beatles, já nevím, James Brown, funky music, všechno, 80. leta, 90. Lenny Kravitz, to všechno jsou jenom důsledky rock'n'rollu. Takže myslím, že by malí, pokud by chtěli vědět, proč to zní tak, jak to zní, že by si to Elvise měli pustit. Protože to byla opravdu revoluce, která doposud jako nemá obdoby a neopakovala se. A musím říct, že v malém to, kdy třeba Běloch zpívá s malými Afroameričany, že to zažil Petr Vondráček poměrně nedávno a výsledky toho jsme viděli ve filmu Nikdy neříkej nikdy. K tomu se dostaneme taky za chviličku na dvojce. Opravdu hezky si otevřel vlastně dveře na otázku, ke které jsem doufala, že dojdeme, ale jisté to nebylo. Mohl nás to odvést samozřejmě úplně jinam. A odvezlo nás to vlastně do Keni, do Nairobi, kde ty si točil scény do filmu Nikdy neříkej nikdy, ve kterém jsme se spolu objevili, přestože jsme se vůbec nepotkali, protože ty jsi byl s Lenkou Krobotovou právě v Africe. A nevadí. Vůbec mi to nevadí, protože jste byli skvělí a byla to moc hezká linka, takže pro film výborný. Taky jsem chtěl říct, že mi nevadí, že byla tam s tím
No, whisky. My se tolerujeme celý život. No, ano, stalo se to. Nepotkali jsme se, bohužel byl jsem s Zankou Krobotou. Byl jsi tam, byly to krásné scény a já jsem viděla na tvém Instagramu právě momenty, které nelze vidět v tom filmu. Ty jsi tam s těmi malými dětmi takový gospel zpíval, jo, nebo co no, to mohlo no, no. být? To bylo moc, jaké máš vlastně zážitky z těch scén, které my nevidíme ve filmu, nebo z toho času tam? To bylo úžasné místo, kde bylo asi 500 malých Keňanů ve věku, řekněme, já nevím, od 6 do 14 let. To byla detektivka Agáty Christy, vy 500 malých Keňanů. No, najrobanů. Prostě místních, ano, místních. A měli krásný oblečení, jak z anglické školy. Není to náhodou, protože Kenia, jak známo, až do konce 60. let, myslím, byla britskou kolonií, takže tam ten anglický vliv je obrovsky cítit. Takže oni tam jsou ve škole, učej se, mají tam samozřejmě taky tým doktorů, lékařů, kteří jsou z celého světa, kteří se o ty děti starají. Ty děti jsou tam z důvodu, buď teda, aby se vzdělávali co nejlépe v rámci Keni, anebo že třeba jejich rodiče se jich zřekli, že na ně neměli. Těch důvodů je prostě milion, ale je to rozhodně bohulibá záležitost, ze který já jsem byl úplně nadšený, když jsem tam po těch 20 hodinách s Lenkou Krobotovou doletěl, tak jsme hned asi po 5 hodinách spánku šli natáčet, ale tohle mě teda probralo, to bylo něco fantastického. Ty malí místní domorodci, můžu říct, narodili se tam doma. No a já jsem s nimi tak zkusil, protože samozřejmě znám gospel Happy Day, oh happy day, aby mi oni odpovídali a oni oh happy day, oh happy day, oh happy day, tak tohle jsem je naučil. A bylo to hrozně hezký, protože oni jsou vděční, oni se chtějí mazlit, furt na tebe šahají, jako je to jak, opravdu jak z nějakého filmu. Cítil jsem se jako Robert Redford, že Vzpomínky na Afriku. No to jsou krásné zážitky, které nám právě přináší naše profese, protože naše povídání bohužel časově omezené, nemůžeme zůstat tak dlouho v Africe, zase někdy příště. Vraťme se tedy ke koncertu Aloha from Hawaii, na květen zveme, ale ten první koncert bude v Hibernii. Hibernii, 19. ledna, ten je vyprodaný. Ano, další... ale ty tu Hibernii vůbec máš tě takovou, jako že seš tam teď častěji. Já jsem všude zdejší. Všude zdejší. Ty jsi zdejší v Hibernii kvůli titulu Zapomeňte na Shakespeare. Vy máte Peťo po premiéře, ne? To je po premiéře, ano. V Hibernii hraju skutečně, to je dílo Janka Ledeckýho, jmenuje se to Zapomeňte na Shakespeare, je to taková hudební komedie ze světa divadla, abych tak řekl. Já jsem tomu, že jsem dnes ráno přestáčela na příští pátek rozhovor s panem Martinem Hilským, tak mě velmi zajímá, na co tam přesně máte zapomenout a proč. Jako, no, myslíš na toho Shakespeare? Ano. Shakespeare. Shakespeare, William Shakespeare, samozřejmě to je symbol divadla, ne dramatu, vůbec vznik, tragédie, komedie, tohle všecko má na svědomí právě on, ale nebudu jim se pouštět do žádných, protože už víc nevím. To příští pátek pan Hilský, to je rovnou zkrátka, pozvánka. Tam jde o to, že v tom představení to divadlo v rámci toho představení chce hrát Shakespeara, ale vzhledem k tomu, že premiéra musí být z nějakých ekonomických důvodů za 3 týdny, tak se ten Shakespeare nestihne, nemusí se udělat něco jiného, nějaká slátanina, aby byl divák spokojen. To je aktuální, aby se koza, ne, vlk nažral a koza zůstala celá. Takže proto tam je Zapomeňte na Shakespeare a musíte se přizpůsobit aktuální situaci. To je vlastně meritum toho názvu. Zpíváš tam, hraješ na klavír, nebo jenom hraješ činoherně? Nebo... Jenom činoherně. Já jsem jako neherec, jako nedostudovaný ekonom, tak jsem se stal vlastně hercem, což pro vás jako profíky herce musí být opravdu jako povzbudivý a velice milý. Jak říká Ondřej Vetchý, když mě občas potká, tak mi vždycky říká, že jsem jako rehabilitant, počkej. Já si na to vzpomenu za chvilku, ale to je jedno. Ale nehraju jenom v Hibernii, hraju ještě na Broadway, taky v muzikálech. Tam je zase Okno mé lásky a Troja se chystá. Pak hraju ve Strašinském divadle, hraju Prezidenty. Prezidenty hraješ a Skotský syndrom už skončil. A ten skončil. No. Už žádný syndrom nemáš. Ne, už žádný syndrom. Ještě teď jsem dostal jednu nabídku, ale já si opravdu říkám, na to, že jsem herec samouk, nebo že jsem tak jako nakoukal, protože já jsem spíš jako muzikant, se vždycky považuji za muzikanta, tak toho mám až, opravdu, opravdu hodně. Jak on mi to říká, ten Vetchý, já se na to nemůžu vzpomenout, defraudant, tam je tak něco. Jako sedělo by to, no jsem jako od něj, že by ti to mohl říct. Prostě ale... lidi jako seš ty, která ty máš konzervatoř, nebo máš i damu? Já mám soukromou hereckou školu. Jo, máš soukromou.
Mě taky říkají různě. Nevíš, ty lidi, co mají damu, tak se na takový náplavy, jako jsem já, koukají s jakýmsi despektem, jakože nemám ani jako damu nebo ani konzervatoř a přesto hraju třeba. Je to tady trošku, no a přitom je to úplně jedno, že? Je. Důležitý je, že buď jsi dobrý, anebo ne. Jako. Život to obhájí. Teď já mám čas na poslední otázku, kterou ti už totiž dlouho toužím položit, kdykoliv se někde vidíme. Protože stále, pokud mluvíme o hudbě a s tebou, tak vždycky se dostaneme k Elvisovi. Buď tím začneme, nebo tím končíme. Tak já chci skončit jinak. Máš někdy čas na nějakou svoji milovanou zpěvačku? Jako, a není to prostě žádná narážka na nic. Je to teď opravdu, jestli tak umíš a miluješ celý život Elvisa, že jsi někdy oblíbil i nějakou zpěvačku? Takhle hodně. Jako. Takhle hodně určitě ne. Ne. Tak dobře, tak dlouho nic a je nějaká dlouho zpěvačka? Nic. Pak, hele, před chvilkou jste tady na vlnách dvojky hráli Mariu Carey třeba. Tak tu máš třeba. Třeba Maria Carey prostě zpívala skvostně. Whitney Houston byla skvělá zpěvačka z těch dávných dob. Wanda Jackson, ta zpívala i s Elvisem a s tou jsem se potkal, když mi bylo 10. Vážně. Ona přijela do Prahy natáčet s Karlem Zichem do tu desku. A já byl v Hrnčířích ve studiu, mám s ní fotku s Wandou Jackson, stejně jako Elvis. Je to neuvěřitelné. Tak jak ses přestál, dostal vlastně ke koncertu Aloha from Hawaii, tak ses dostal jako skrze Karla Zicha ke zpěvačce, co zpívala s Elvisem. Ty ses vlastně jako lehce dotkl na dálku. Já jsem se ho dotkl. Stejně jako Elvis jsem objímal Wandu Jackson. To je skvělý. To je a Karel Zich si ji samozřejmě vychutnal mnohem víc, ale protože, ve smyslu tom, že byli zavřený ve studiu asi týden. Já jsem tam byl asi půl hodiny. Tak to příště ti položím otázku, co by si chtěl zažít ze života Karla Zicha. Bylo by to možná tohle. Petře, bohužel musíme končit. Moc děkuji za tvou krásnou, zábavnou i hlubokou návštěvu v Blízkých setkáních. Ať se ti daří. Děkuji moc za pozvání a těším se samozřejmě v Hibernii na Elvisovi. Ano. V květnu 28. Ano, krásný den. Mějte se hezky. Český rozhlas 2. Rádio, které vás baví.